lidi, já jsem Vojta a toto je vajíčková challenge. Budu si takhle házet z ruky na ruku vajíčkem a když mi rupne, tak prostě mi rupne. A budu si muset ty prasklý vajíčka dát na hlavu, na bundu. Na hlavu ne, protože jsem se teďka koupal. Takže 3, 2, 1, teď. Mi ruplo. To je podkladek. Ty vado. Ono to neruplo. Ty se vajíček. Prostě jsi dobrý. Co to je? Tak jako... Nerozbitý vajíčko. Ano, to jste ještě neviděli, tohle video. Vojto, pojď se, tam není vidět, je tma. Ať to každý vidí, že máme vajíčka, tyjo, který prostě jsou kvalitní. Koukejte lidi, jo? A nekřuplo to. Fuj, lišky. Vajíčko, prosím, je úplně celý. Jo? No a prosím, teď se přesvědčíme, to už byla velká vajíčka. No. A tohle to už teda jako, za tohle tě se řežu teda. To jsem ti neřekl, abys to nedělal. Tohle bylo Ty všechno, jsi vykoupanej. tohle bylo všechno z tohoto videa. Jestli se vám to líbilo, hoďte určitě like, popřípadě koment nebo odběr. A tím čau.